Není důležité zvítězit, ale dobře vypálit. Tak to je heslo 14. koštu slivovic a ovocných pálenek a také organizátora koštu v Dubňanech. V červenci roku 2022 jsme vám přinesli reportáž z letního venkovního koštu pálenek. Organizátoři se již v loňském roce vrátili zpět k tradičnímu únorovému datu pořádání koštu. Zimní období se k pálenkám více hodí už i proto, že domácí pálenky jsou i součástí zimních zabíjaček a prostě na zahřátí. Organizátorem letošního koštu je tradičně spolek Prunus Moravia z Dubňan, čítající okolo 12 členů. Prunus Moravia v překladu znamená Trnka Moravy. Nacházíte se na 14. ročníku koštu ovocných pálenek a likéru, který se nám po roku nezdaru s úrodou podařilo zase udělat. Sice vzorku je méně, jak bývávalo, je to pozdana té neúrodě. Tak toho galajináč jsme rádi za ty, že jsou přispívatelé, ochotní ty vzorky darovat. Dělají to z lásky hlavně, většina. Kolik vzorků se letos sešlo? Vybrali jsme 804 vzorků. Překvapilo nás, že nám dost kamarádi ze sousední republiky, ze Slovenska dali do vzorku, co z nás hodně potěšilo. Za to bych chtěl jim poděkovat. Kolik se sešlo místních vzorků? Potenciálně úplně přesně to nevím, ale bude to kolem poloviny. Nejvíce byla zastoupena slivovice nebo trnkovice podle odrůdy, v závěsu byly pálenky z hrušky. Pálenek z meruněk bývá čím dál méně. Úroda bývá poslední dobou poznamenána předčasným teplem, kdy stromy začnou pučet, pak přijde mráz a vše pomrzne. Co je zajímavé, tak roste počet vzorků z vína, takzvané vínovice, což může být zapříčiněno velkým množstvím vyrobeného vína. Speciálně tak extrémně moc nebylo proti loňským rokům, protože to lidi zkoušeli různé experimenty, jak jsou nějaké cibulovice, mrkvovice a nějaké banánovice a tak. Byly klasicky standardní ovoce, většinou. Nic moc extra se nevymykalo standardu pěstitelských ovocí, které jsou tady po okolí. Proběhlo i nějaké hodnocení nebo degustace? No ano, proběhlo 14 dní předtím vždycky proběhne hodnocení, kterého se zúčastňují většinou dárci, kteří dávají to ovoce. Proběhlo to tady, celkem jsme byli spokojeni, kolik došlo degustátorů. Jak to hodnotili, tak to dostali ty ceny letos. Děkujem za to. Při degustaci pálenek se doporučují opravdu minimální vzorky. Ale co je hlavně u degustace důležité? K dobrému destilátu je také dobré něco k zakousnutí, takže my tady máme odborníka na slovo vzatého, co se týká občerstvení, takže co dneska tady nabízíte a co je takové dobré k destilátu? Nejlepší je samozřejmě chleba, ale tím, že lidi rádi konzumují a aby nebyli hned opilí, tak máme domácí zabíjačkové produkty, čili tlačenku, škvárky, domácí bokovinu, domácí klobásky a sýr. Toto je všechno domácí produkt? Ano, to je všechno. To si vlastně chlapi z Prunusu Moravia vyrábí sami. Pekli také tady ty koláčky? Ne, to máme jako sponzorský dár od pekárny Hapek, od pana Libora Havlíčka, který nám vždycky jako sponzorský dár dá chleba a nějaké ty buchty. Košt měl také slavnostní vyhlášení, kdy vítězové v jednotlivých kategoriích přicházeli na pódium pro získaná ocenění. Nám se podařilo zastihnout vítěze Trnky ročníku 2023 pana Miroslava Kubálka. Čím jeho trnkovice oslovila porotu? Chutí a je tam výrazná pecka. Je tam cítit hodně pecka. To znamená, že když třeba někdo si dělá doma trnkovicu nebo silovicu, tak vlastně je to dobré nevypeckovávat? Nevypeckovávat, v žádném případě. Trnky v žádném případě nevypeckovávat. Vypeckovávají se meruňky a ty větší broskve a takové. Jak to dneska tady bylo s předáváním cen? Ceny předával předseda spolku, místostarosta města Dubňan, pan magister Michal Švagerka a jeden ze sponzorů, pan Pištěk. Velká gratulace, ať vám to pořád tak pálí. Přeju. Výroba domácích pálenek se potýká nejen s neúrodou, ale také jí hrozí další zvýšení daně, což by mohlo zapříčinit další pokles zájmu o pálení. Spolek a jeho košt je podporován městem, aby vůbec mohl celý košt zafinancovat. Město Dubňany nám za tím pomáhá celkem dobře. Díky jemu tuhle věc jsme uspořádali a byli bychom rádi, kdybychom měli dál takové dobré vztahy, že nám umožňují pronájem toho sálu a tak dále. Jak ostatním spolkom.
Členům spolku přejeme větší základnu, větší zájem mladých lidí o organizaci a pořádání koštu v Dubňanech, příznivé počasí, příznivou legislativu, aby vyhlášený košt pálenek v Dubňanech měl minimálně takovou úroveň, jakou má nyní.